Bizarní svět Adamsovy rodinky spolehlivě pobaví každou generaci. Černý humor, hororová atmosféra, podivínská záliba ve smrti, to všechno plně odpovídá ústřednímu motu muzikálu Ještě šílenější rodina než ta vaše. Postavy rodiny Adamsovy se zrodily v hlavě Charlesa Adamse již v roce 1938. Následujících 50 let až do své smrti kreslil Adams tyto bizarní postavičky do komiksů pro americký časopis The New Yorker. Rostoucí popularita komiksu vedla k jeho zfilmování a nakonec také v roce 2010 k jeho muzikálové podobě. Vítejte, členové našeho rodu! Vítejte vy živí, mrtví a nerozhodnutí! A pojďte si připomenout, co to znamená být Adams! Úspěšné představení objíždělo několik let Spojené státy, dále bylo uvedeno například v Brazílii, Švédsku, Austrálii, ve Finsku a nyní dorazilo i k nám do Prahy. Hudební divadlo Karlín připravilo muzikál ve hvězdném obsazení. Za všechny jmenujeme například Lucii Bílou, Pavlu Břínkovou, Danielu Šinkorovou, Jiřího Korna a mnoho dalších. Roli strýčka Festra stvárnil populární Martin Sobotka, který, jak brzy sami uvidíte, má s přípravou kostýmu snad nejvíc starostí. V maskérně se z pohledného muže změní k nepoznání v ještě pohlednějšího strýčka Festra. To je to zpomalení. Víš, a že bys s tím udělal ještě jeden a ještě druhý a pak ten tón. Vím. Jo? To si musím normálně teda zkusit. S klukama. To poberou. Jak se mu hraje podivný strýček? Strýček Fester se mi hraje, když to mám říct takhle obyčejně hospodsky, opravdu strašně moc dobře. Tu roli mám opravdu hodně rád. Dokonce, kdybych byl trochu neskromnej, tak si myslím, že se na mě docela hodí i figurou, protože strýček Fester je trošičku objemnější. Myslím si, že jestli pije pivo, tak máme hodně společného, protože pivo já mám hrozně moc rád. Poprvé jsem se setkal s Adams Family ve filmu, to asi plno lidí i plno mých vrstevníků. Teď mě bude 44 v listopadu. Mám tu roli opravdu hodně rád, je to přesně ten můj šálek kávy, kde je to trošičku přehrávaný, normální role to není. Líbí se mi, že to je opravdu muzikál pro celou rodinu, od dětí takových od 10 let a pak úplně až na konec všeho. Všichni se tam najdou to svoje, děti, prostě všichni. Je to hodně vtipný, není to nic vulgárního, žádný kopání se do zadku. Je to prostě fajn, přesně to, co mám rád, herectví. V maskérně umí skutečně zázraky. Poznali byste třeba v tomto kostýmu půvabnou Pavlu Břínkovou? Muzikál The Addams Family má skvělou hudbu, inteligentní humor, satirickou nadsázku a slibuje zábavu pro celou rodinu. Přijďte se podívat do rodiny ještě šílenější než ta vaše. Zjistíte, že i ti největší podivíni v černém mají zcela lidské slabosti i radosti.